Rozhodně, kdyby to náhodou teď nevyšlo, tak se nenechte odradit, protože pro nás, pro všechny dívající diváky to byl neuvěřitelný zážitek. Shodli jsme se, jako kdyby jsme byli na představení, na nějakém koncertě, to byly kapely, zpěváci nebo tanečníci. Prostě je nádherné být u toho. Je tady spousta úžasných talentů a my vám strašně moc všem děkujeme, všem účinkujícím, protože pro mě to bylo opět zase a pevně věřím, že jsem nebyla sama, ta, která strávila úžasné sobotní odpoledne. Velké díky patří vám všem finalistům Moravia Talent 2016. Protože jste byli všichni úžasní, já vás budu postupně volat tady za mnou na pódium. Poprosím Vaška Mahdala, ale já mám pocit, že ten asi pospíchal na další představení, že? Ten tady není. Tak Magdalenku Mulčanovou z kategorie starší hudební nástroj. Pojď za náma, Magdalenko. Taky poprosím Lenku Zralou za kategorii hudební nástroj starší. Všichni samozřejmě obdržíte malou pozornost od Moravia Talentu 2016, dárky, pomínkové předměty. Poprosím kategorie hra na hudební nástroj mladší Markétku Broučkovou. Filipa Horáka i Lucinku Sabutovou. Děkujeme za potlesk, zaslouží si to všichni. Kategorie zpěv mladší. Dominika Červinku poprosím na pódium. Izabelu Jaty i Nikol Patarello. Ať si to užijeme ještě společně, protože i dostat se do finále bylo velice těžké, byl to boj. Letošní semifinálové kolo bylo také plno úžasných talentů, ale vy jste byli ti, kteří do toho finále postoupili. Kategorie zpěv starší na pódium pozvu Kateřinu Lebedovou, Aničku Neumannovou a Adélku Haviarovou. Prvně se posuňte ke mně. Pojď, panenko, ať tam všichni vejdou. Kategorie dětské hudební skupiny Few Exception a frajeři Independent museli odjít na další představení. Tak pojďte za námi, i vy dostanete dárečky od Moravia Talentu 2016. Klidně se posuňte, pojďte ke mně, nebojte se, ať se tam všichni změstnáme. Hlavně, ať na nikoho nezapomeneme. Pojďte se, združujte se, seznamujte se, využijte příležitosti. Kategorie tanec mladší, základní umělecká škola Otrokovice s představením Ghost Town.
Nebojte se pohybovat. Pojďte za mnou. Hlavně každý dostane dárek a upomínkový předmět. Základní umělecká škola Otrokovice s představením Battle. Finálové odpoledne Moravia Talentu 2016. Už se nám pomalinku, ale jistě blíží ke svému závěru. A ještě poprosím taneční skupinu Beat Up za kategorii tanec mladší. S představením Chipmunkové. Kategorie starší, taneční skupina Fadilach. Posuňte se, pojďte za mnou, pojďte, ať se tam i kamarádi vejdou. Základní umělecká škola Otrokovice s představením Don't Dance With Me. A na závěr taneční skupina Beat Up s představením Yesterday. Tak pojďte všichni za námi, ať si vás parádně prohlédneme, protože tohle jsou úžasní finalisté Moravia Talentu 2016. Ještě jednou poprosím o potlesk, protože všichni jste byli úžasní. Jdeme na vyhlašování. Kategorie hudební nástroj starší. Na prvním místě a jako absolutní vítěz se stala Magdalena Molčanová. A za kategorii hudební nástroj mladší Filip Horák. Ředitelka paní Věrka Stojarová, ředitelka aktivně životem a organizátorka talentové soutěže. Kategorie starší ještě předává ladičku od hudebního kutlochu. Já jenom připomenu, že obě děti vystoupí na hlavním pódiu Holešovské regaty 18. června a na podzim stráví den s Filharmonií Bohuslava Martinů. Magdalena Molčanová, Filip Horák. Teď jsme v kategorii zpěv mladší. Dominik Červinka. Kategorie zpěv starší Adéla Haviarová. I v této kategorii zpěvů mladší a starší obě děti vystoupí na hlavním pódiu Holešovské regaty 18. června a nahrají si svůj single v profesionálním studiu díky Rádiu Zlín. Cena taky od hudebního kutlochu, zpěv starší dostává ukulele Makala. Makala, ukulele koukala. Hudební kutloch, tak to jsou vítězové kategorii zpěv mladší starší, kategorie hudební skupiny. Few Exception. Kapela vystoupí na hlavním pódiu Holešovské regaty a v létě si budou moci zahrát na Ostravském festivalu v Ulicích. Kapela Few Exception. Kategorie tanec mladší. Kategorie taneční skupiny, aby byla přesnější. Základní umělecká škola Otrokovice Don't Dance With Me. To je za starší a za mladší
Základní umělecká škola Otrokovice Ghost Town. Obě taneční skupiny vystoupí na hlavním pódiu Holešovské regaty a získají navíc lektorský trénink na letní taneční škole v Luhačovicích, který věnovala taneční škola Viktoria. Takže velké gratulace vám všem. Samozřejmě všichni jste byli skvělí. Nenechejte se odradit, jestli to teď nevyšlo. Vyjde to příště, protože Moravia Talent určitě bude i příštím rokem 2017 a já budu moc ráda, když se znovu uvidíme. Znovu připomínám, všichni jste velice talentovaní a já vám budu držet pěsti. Nevzdávejte se svého snu a držte se ho zuby nehty. Máte na to opravdu všichni. A ještě předtím, než to úplně rozpustíme a vás poprosím, abyste se šli vypotit do našeho fotokoutku a taky navíc na vás čeká raut ve foyer, poprosím o pár slov paní ředitelku Věrku Stojarovou. Milí rodičové, milé děti, já pro vás mám ještě malé překvapení. My jsme se teď ještě s porotou dohodli, že na Holešovskou regatu pojede i kapela The Dependent, které tímto gratulujeme, i když tady nejsou. Každopádně budu stručná, protože se nám to docela protáhlo. Nebudu už děkovat partnerům, to za mě udělala Monika. Já chci poděkovat porotě, která to neměla jednoduché. Děkuju moc. Chci poděkovat Monice Michálkové, která je naprosto úžasná, skvělá moderátorka. Děkuji. Chci poděkovat mému týmu a jmenovitě Hanka, Iva, Helča a tady skoro mě sedí Joška celou dobu, mi pomáhá s Moravia Talentem, je to student z UTB a dělal celé webové stránky. Joško, děkuji. Dále chci poděkovat rodičům, protože kdyby vy jste ty děti nevedli tady k tomu, k čemu jste je přivedli, tak ty děti by tady nebyly, takže děkujeme rodičům. A hlavně děkujeme dětem, protože bez talentovaných dětí by tato soutěž neexistovala. Děkujeme, děti. Talentované děti. A na závěr poděkuju paní Janě Márové, která je vlastně majitelkou Aktivně životem. A já se s vámi loučím a s dětma se uvidím na regatě. A já bych chtěla za nás, za všechny, které tady byl úžasný odpolední zážitek a nejenom tohoto dne, ale i semifinále, úžasného týmu všech lidí tady napříč, protože a řady dobrovolníků, tak bych chtěla poděkovat ředitelce a hlavní osobě, která všechno tohleto dává dohromady, Věrce Stojarové. Prosím velmi. A těšíme se na vás na příští rok a věříme, že nám pomůžete i sponzorsky, abychom dále utáhli a byly hodně krásné ceny pro všechny tady tyhle ty úžasné mladé děti, lidi a vůbec nadšené tanečníky, hudebníky, zpěváky, ať se dále rozvíjí a ať je to hodně baví. Vždycka ať žije. Tak můžete klidně jít do fotokoutku, ať máte vzpomínku na dnešní odpoledne Moravia